Koncom minulého roka Moskovský mestský súd rozhodol o zrušení dvoch neziskových organizácií známych pod spoločným či zjednodušeným označením Združenie Memorial. A to sa už viac než 3 desiatky rokov venuje obnove pamäti na zločiny komunistického režimu v sovietskom Rusku. A tento verdikt však nebol prekvapujúci. Režim ruského prezidenta Vladimíra Putina už dlhšiu dobu nielen ignoruje, ale otvorene potláča snahu o mapovanie zločinov z obdobia leninizmu, stalinizmu či ďalších 10 ročí sovietskej éry, či dokonca vytvára svoj vlastný, alternatívny výklad dejín. Keď 29. decembra 2021 zaznel výrok súdu, ktorým de facto prerušil všetko úsilie o poctivú a spravodlivú reflexiu minulosti, málo kto si dokázal pripustiť, čo bude nasledovať v ďalších mesiacoch. Dnes Putinov režim rozpútal vojnový konflikt na Ukrajine, ktorý v mnohom pripomína tie najhoršie kapitoly zo sovietskej éry. O čom to vypovedá? Čo znamená táto strata pamäti či otvorený boj proti snahe o jej prinavrátenie? A ako sa dnes Rusko pozerá na vlastnú minulosť? Počúvate Dejiny, pravidelný podcast denníka SME. Moje meno je Jaro Valent, som šéfredaktor časopisu Historická revue a pozvanie k rozhovoru prijal Štepán Černoušek, šéf českej pobočky Memorialu. Ja na začiatok pripomeniem to rozhodnutie súdu, o ktorom aj som v úvode hovoril. V podstate ono, celý ten podnet prišiel z prokuratúry v novembri minulého roku, keď navrhla vlastne likvidáciu dvoch neziskových organizácií. Prvé bolo, myslím, Medzinárodné historicko-vzdelávacie ľudskoprávne a dobročinné spoločenstvo Memorial a druhé ľudskoprávne centrum Memorial, ak som to teda dobre spomenul. O čo konkrétne aj v tomto podaní, aj v tomto rozsudku súdu vlastne išlo? Ja som si tam všimol taký pozoruhodný rozmer toho, že vlastne tá prokuratúra namietala, alebo teda prichádzala s obvinením, teda že bol porušený zákon o zahraničných agentoch, čo naozaj uchu stredu Európana naozaj znie, no prinajmenšom veľmi zvláštne. O čo teda konkrétne išlo? Toto téma je velice široké a ten zmiňovaný porušení zmiňovaného zákona o zahraničních agentech byla pouze strašně směšná záminka. Teda ono by to bylo směšné, kdyby to zároveň nebylo tak tragické se všemi těmi důsledky, které vidíme nyní. A v podstatě jde o to, o čem vy jste hovořil ve vašem úvodu. Jde o likvidaci čehokoliv nezávislého v Rusku, o likvidaci nezávislých hlasů a o likvidaci nezávislého mapování zločinů sovětského režimu, sovětského státu. Ono to není tak, že by ten Putinův režim nebo to dnešní Rusko říkalo, že neexistoval gulag nebo že by neexistovaly oběti politických represí, ale ten souboj se vede o ten výklad, jako jestli to byl cílený teror státu s konkrétními viníky, jak říká Memorial a jak to ve skutečnosti bylo, anebo jestli šlo jenom o nějakou něco jako přírodní katastrofu, jak o tom hovoří ten dnešní Putinův režim, že v oběti je potřeba si připomínat, že to bylo nešťastné, ale vlastně za to nikdo nevede zodpovědnost a Stalin byl především velký manažer a člověk, který dokázal dosáhnout velkých úspěchů na poli industrializace a tak podobně. Takže jde opravdu o to, aby ruský stát měl kompletně pod kontrolou výklad těch svých dějin, aby více zdůrazňoval domnělé úspěchy, na které dnešní Rusko navazuje toho Sovětského svazu údajné a aby se zbavil taky toho jakéhokoliv nezávislého hlasu. To znamená, že během toho ten memoriál byl trnem v oku současného režimu už posledních několik 5-10 let, řekněme. On nikdy ho ruský stát neměl příliš v lásce a ta jeho role reálná poměrně upadala v posledních letech. Společenská memoriálu, nicméně o to důležitější byla, že pořád drželi nějaký ten narrativ a zkoumání sovětského režimu jako něčeho zločinného a shromažďovali ty informace o zločinech, měli velkou databázi obětí a tak dál. A to prostě to dlouhodobě ruskému státu vadilo. Snažil se ten memoriál nějakým způsobem marginalizovat,
upozaďovat, potlačovat. Stále méně a méně státních úřadů s ním, s memoriálem přicházelo do kontaktu, odmítali spolupráci, potom zavedli ten zákon o zahraničních agentech v roce, tuším, 2013 nebo 14, jestli se nepletu. Memoriál za něj byl označen za zahraničního agenta, přesto dál existoval a součástí toho zákona o zahraničních agentech je taky to, že všechny svoje takováto organizace, všechny svoje publikace, všechny svoje informace, které dává do veřejného prostoru, musí označovat tím označením, že je zahraniční agent. V tomto případě to bylo, myslím, dokonca tak, že sa tam vytkli jako keby některé facebookové statusy, že nebyly takto označené, že to už naozaj je no, přinejmenším bizardné. Přesně tak. Oni si našli, hledali zřejmě tak dlouho nějakou záminku, jak ten memoriál zlikvidovat, tak našli skutečně několik jako facebookových statutů, kde to nebylo dostatečně důrazně napsáno, že se jedná o zahraničního agenta a udělali z toho velkou kauzu, že velmi důrazným způsobem porušuje ten zákon a je potřeba teda zrušit celou tu organizaci. Jak ten mezinárodní memoriál, tak ten lidskoprávní memoriál. Ono z našeho pohledu ten memoriál z pohledu Evropy, řekněme, tak my tady vnímáme, že memoriál je jedna organizace. Ono to vlastně ve skutečnosti je takové hnutí lidí, nezávislé hnutí ideí a lidí, ale formálně, právně je to několik, možná i desítek samostatných organizací. Čiže oni len tak pod hlavičkou memoriálu ako keby fungujú, ale viac menej sú to nezávislé organizácie, ktoré sú nejakým spôsobom prepojené. Presne tak. A z nich ako vlastne najväčší byl ten medzinárodný memoriál, který zkoumal ty sovětské represe a ten měl oficiálně 4 pobočky, jednu v Permu, jednu u nás v České republice, to je ta naše pobočka, potom na Ukrajině a ve Francii. Pak bylo ale lidskoprávní centrum memoriál, to se věnovalo lidským právům samostatně, protože velmi záhy v 90. letech memoriál zjistil, že ty současné lidská práva a jejich porušování je nedílnou součástí i té sovětské historie, že to spolu souvisí, tak se tomu věnovali. No a kromě toho bylo několik desítek memoriálů po celém Rusku samostatných organizacích v těch regionech. A ty jako vlastně nebyly právně nebo nejsou právně nějak propojené, jsou propojené těmi lidmi, myšlenkami, nějakou správní radou a ty existují dál. To znamená, že teď ten memoriál sice se likviduje, mezinárodní memoriál, nicméně ta nějaká agenda lidi a sbírky přešly na jako jinou právní entitu. Ovšem to bylo před těmi 10 dny, před tou válkou. Teď se všechno během několika dní úplně vlastně převrátilo vzhůru nohama a na memoriál byl zahájen velký útok, prohlídky v kancelářích a nejsem si jist, jestli to vůbec nějak i v nějaké změněné formě ta organizace přežije. Keď sa pozrieme takým samotným počiatkom vôbec reflexie zločinov komunizmu v Sovietskom zväze, ale aj teda v samotnom Rusku, kedy môžeme začať o nejakom takom štarte? Bola to tá chruščovovská éra, povedzme, či už ten 20. zjazd, odsúdenie kultu osobnosti Stalina, ale aj ten následný tzv. Odmek, ale povedzme, boli to aj tie literárne diela, predovšetkým Alexandra Solženicyna ako Jeden deň Ivana Denisoviča, alebo teda ešte teda skôr o mnoho aj slávnejší román Súostrovie Gulag. Bolo to práve toto obdobie, kedy sa poprvý raz začalo hovoriť o zločinoch komunizmu aspoň na tej úrovni občianskej spoločnosti? Ano, dá říct, že ano, je to tak, jako ne, že by to nikdy nekritizoval někdo předtím, třeba v zahraničí nebo i v tom Sovětském svazu, nějaké ty hlasy byly, bývalí vězňové třeba Gulagu, kteří si dokázali rozklíčovat, o co šlo, tak už byli schopni ty zločiny rozklíčovat a pojmenovat i předtím nějakým způsobem sami pro sebe možná, ale jako do toho občanského povědomí nebo mezi řekněme, některé ty intelektuály sovětské, se to téma dostalo právě po tom Chruščovově projevu a sjezdu v roce 1956, kdy odsoudil vlastně Stalinův kult osobnosti Chruščov. No a on to vlastně potřeboval odsoudit trošku taky z toho důvodu, aby sám ospravedlnil svoji pozici v čele komunistické strany a celého Sovětského svazu. A možná takovým nechtěným důsledkem bylo, že se začalo
otevřeně mluvit o těch zločinech, že začaly vycházet ty literární díla jako právě Alexandra Solženicina, především Jeden den Ivana Denisoviče, a začalo se o tom více hovořit. A to byl vlastně i doba a takový jako období, které položilo základ, řekněme, sovětského disidentského hnutí, které potom nabíralo na síle počátkem 60. let a ukázalo se jeho síla už třeba v roce 68, kdy někteří ti disidenti protestovali proti okupaci Československa, následně vydávali nějaké samizdatové třeba kroniky současných událostí, kde popisovali ty tehdejší brežněvovské represe. A v tomhle právě po nástupu Brežněva, po svržení Chruščova, se o těch zločinech veřejně zase přestalo mluvit. Ale dál se ta debata vedla v tom disentu, v samizdatu a mezi sovětskými disidenty. To znamená, že o tom už se a vycházely samizdatové, samozřejmě to jsou ostrovy Gula, které vyšlo potom v zahraničí, vycházely nějaké povídky třeba Varlama Šalomova a dalších. Moc se to nedostalo jako k velkému širokému publiku, ale ta debata se prostě vedla někde v tom disidentském hnutí a to bylo posléze i základem memoriál. To bylo založené vlastně v roku 1987, teda v období takzvané perestrojky, ale aj glasnosti, teda tá Gorbačovovská éra, ale predsa len do akej miery aj tá perestrojka, aj táto éra sovietských dejín pripúšťala v tomto čase aj tú diskusiu. Ja som sa často stretol s tým, teda, že o zločinoch stalinizmu a o stalinizme ako takom sa zvyčajne hovorilo ako o určitej odchýlke alebo odchýlke z toho správneho komunizmu, toho leninovského typu. Bola tam nejakým spôsobom reflektovaný režim ako taký, alebo jednoducho sa to viedlo v tomto duchu, akejsi odchýlky alebo akýchsi nežiaducích represí, ku ktorým dochádzalo akosi prípadkovo, keby sme to takto nazvali. Řekl bych, že ne, že zvláště teda za pozdní perestrojky koncem 80. let, začátkem 90. se ta debata byla nejotevřenější možná, kdy se opravdu to reflektovalo z mnoha pohledů. Ten jako celostátní narrativ rozhodně nebyl takový, že by to byla jenom nějaká jako odchylka a nějaký omyl, přírodní katastrofa, jako se o tom hovoří oficiálně dnes, to určitě ne. Naopak se o tom mluvilo velice jako široce a ukázalo se, že ta potřeba lidí v Sovětském svazu nějakým způsobem se postavit k té minulosti, hovořit o ní, uvědomit si, jaká to byla hrůza, miliony mrtvých, miliony lidí nevinných, zatčených, otrocká práce v Gulagu, že to bylo něco vlastně, s čím se ta společnost měla potřebu vyrovnat. A samozřejmě vedla k tomu to období perestrojky, bylo to období, řekněme, nějaké svobody, možnosti otevírat témata, která předtím byla tabuizovaná. To se prohloubilo hlavně po roce 1987, kdy byla zrušena cenzura v Sovětském svazu. A já si to vlastně i pamatuju, když jsem byl jako malý kluk v té době, že moje rodiče, kteří byli vždy proti, řekněme, spíše jako protirežimní, tak v té době se scháněli po sovětských časopisech a chodili na sovětské filmy do kina, což do té doby bylo úplně nepředstavitelné, že vlastně ten sovětský tisk, ty časopisy byly mnohem svobodnější než ty naše československé. A v té době taky vzniká to hnutí Memoriál, nejdřív neformálně v roce 87, v roce 89 pak vzniklo jako oficiálně, bylo zaregistrováno, i když tomu i bránili tehdejší špičky Sovětského svazu, a souviselo to právě s tou potřebou, obrovskou potřebou hovořit o těch zločinech, shromažďovat ty důkazy, materiály, byl plán na vznik muzea, na vznik archivu, na vznik jakéhosi, řekněme, takového institutu národní paměti, to, co vzniká v našich zemích dnes, v minulých desetiletích vzniklo, tak to vlastně už takové plány byly koncem 80. let v Sovětském svazu, nakonec z toho vzniklo to sdružení Memoriál, ale ta debata byla opravdu hodně, hodně otevřená a ti lidé potom hodně toužili nějakým způsobem se s tou minulostí vyrovnat. To záhy skončilo v 90. letech. No, v roku 91 ešte prišiel, alebo teda bol schválený zákon o rehabilitácii obetí politických represí. Myslím, že to bol záver roku 91 a hneď krátko na to sa Sovietsky zväz už definitívne rozpadol. Priniesol v tomto duchu niečo pozitívne tento zákon o rehabilitácii obetí politických represí? Skrátka, bola tam aj tým zákonodarcom úprimne vedená snaha o pomenovanie tých zločinov a pomenovanie aj strojcov týchto zločinov? To je zajímavá otázka. Ten zákon o rehabilitaci obětí politických represí, tak on vlastně, jeho přijetí dlouho bránili ti tehdejší představy Sovětského svazu. Moc se jim do toho nechtělo,
protože to znamenalo nějaké oficiální odsouzení těch, kdo za ty zločiny byli odpovědní. Nakonec se to podařilo prosadit díky tehdejšímu nositeli Nobelovy ceny Andreji Sacharovovi, fyzickému, jadernému fyzikovi známému a hlavně obhájci lidských práv a disidentovi, který měl obrovský vliv v té době. Takže i díky němu se ten zákon podařilo prosadit navzdory mnoha snahám komunistických pohlavárů, ale zároveň vlastně tím, že se to přijímalo ještě za Sovětského svazu, tak ten zákon nebyl úplně otevřený a tak široce rozmáchlý, jak by si možná zasloužil, že vlastně tam těm rehabilitacím hodně spadaly jenom vlastně osoby, které byly opravdu jako nevinně odsouzeni a třeba to předtím byly komunističtí představitelé, předáci obvinění v nějakých vykonstruovaných procesech. Ale už se pod ten zákon nedostali a dodnes vlastně v něm nejsou skuteční nepřátelé nebo skuteční odpůrci komunistického režimu, jako třeba vůdci různých rolnických povstání proti komunistickému režimu v Sovětském svazu ve 30. letech. Ti pořád jsou i z dnešního pohledu, z dnešního Ruska, vnímáni jako zločinci. A to je, myslím, jako důležité si i pro to uvědomění, jak vlastně to vnímají i v dnešním Rusku ty sovětské represe, že ano, byly nevinné oběti, ale ti, kdo proti němu bojovali, proti tomu režimu, jako u nás třeba v 50. letech lidé, kteří byli popraveni a dnes jsou rehabilitováni, tak ti jsou pořád i v dnešním Rusku považováni za zločince a nepodléhají těm rehabilitacím. A to je důležité vědět. A ještě jedna taková připomínka, že ty rehabilitace už k něm docházelo i dávno před přijetím toho zákona, už v 50. letech za Chruščova i v 60. letech někteří lidé byli rehabilitováni. Ja si v tejto súvislosti spomínam aj na jeden z takých výrokov alebo poznámok ruského historika Andreja Zubova, ktorý ako keby aj vyčítal tomu súčasnému Rusku, že ono aj z toho právneho pohľadu, pokiaľ hovoríme o právnom systéme Ruska po rozpade Sovietskeho zväzu, ako keby prevzal všetko z toho Sovietskeho zväzu. Je to aj dôsledok tohto, že je tam v podstate akási právna aj inštitucionálna kontinuita. Nie sme síce obaja právnici, ale je v tomto problém aj pri pomenovávaní týchto zločinov? Já si myslím, že do značné míry ano, že právě je to případ toho zákona o té rehabilitaci z toho roku 91, že on vlastně byl napsán jako v duchu tehdejší ještě jako fungující sovětské nebo komunistické ústavy a že to přešlo i do trochu do dnešních dnů a že vlastně nikdy nebyl v tom Rusku odsouzen ten komunistický režim jako takový, že nedošlo k žádnému norimberskému procesu pro komunistický režim. To znamená, že vlastně nikdy nikdo neřekl zcela jasně, ano, sovětský komunistický režim byl zločinný a má na svědomí miliony obětí. Ono se řeklo, ano, má na svědomí miliony obětí, byly, ale vlastně možná to nebylo všechno tak špatné. Vlastně vyhrál tu druhou světovou válku, porazili jsme Hitlera, takže to nemohlo být tak úplně celé špatné, takže vlastně nikdy nedošlo k tomu jasnému odsouzení a důsledkem toho nastala i jakási jako nejasnost té ruské společnosti, jak se k těm dějinám postavit. Bylo to dobře nebo to bylo špatně za toho Stalina? Byly ty oběti, bylo to něco, co je potřeba připomínat a znamená to, že byl Stalin špatný nebo to, že vyhrál vlastně tu válku, tak je vlastně jako lepší. A nikdo, nemají v tom vůbec jasno ti lidé. Mají v tom jasno lidi kolem memoriálu, ale nemají v tom jasno obyčejní ruští občané a tápou a vlastně to téma se nějak jako dostává do pozadí, do podvědomí a tam pořád je neuzavřené, není pohřbené a pořád občas jako vystupuje zpět na světlo a pořád ta nevyjasněnost a nevyrovnanost straší ruskou společnost. Ako to bolo s touto politikou pamäti počas tej Jelcinovskej éry, a teda aj pokiaľ hovoríme o memoriáli, bolo to obdobie, povedzme, takéto voľnejšie, predsa len bola tam snaha aj zo strany ruského štátu nejako sa vysporiadať s týmito výzvami a teda aj teda s otázkami toho pomenovania týchto represí komunistických. Viem, že tam boli snahy o jednak vybudovanie takého určitého inštitútu národnej pamäti, čo sa myslím teda nikdy nepodarilo, a viaceré ďalšie takéto iniciatívy. Aký ten postoj vlastne toho ruského štátu v tomto období bol? Já bych to nazval možná spíš takovou apatií, ta 90. léta. On z toho vlastně z té obrovské euforie svobody a možnosti o těch věcech mluvit, která panovala za Gorbačova, za perestrojky až do pádu Sovětského svazu,
tak velmi rychle nastalo jakési vystřízlivění a zapomnění těchto témat, protože s tím pádem Sovětského svazu a rozpadem a přechodem do nového uspořádání nastal opravdu velký chaos a velká ekonomická krize. A to je potřeba říct, že ta krize byla opravdu velká. Životní úroveň mnoha Rusů, mnoha obyvatel Ruské federace se výrazně zhoršila. A nebo případně někteří jiní lidé se začali věnovat podnikání, možnostem uchytit se v těch nových podmínkách, obrovsky se zvedla kriminalita. Takže najednou to téma vyrovnání se s historií úplně se upozadilo a vůbec nebylo v popředí. Ti lidé prostě řešili každodenní otázky, jak za co koupit chleba, nebyly výplaty, nebo prostě řešili něco úplně jiného. A jako kdyby mě to ti ruští kolegové z memoriálu popisují, jako kdyby najednou všichni měli pocit v tom roce 91-92, že o té historii jsme si všechno řekli, je to všechno jasný, popsali jsme to za toho Gorbačova a teď už to není potřeba řešit. Teď se prostě řeší praktické věci. Takže vlastně nedošlo k tomu pořádnému vyrovnání se. Nikoho to nezajímalo. Nezajímalo to ruský stát, ten nějak nebránil činnosti memoriálu, ale vlastně vůbec to nebylo to téma. Memoriál existoval dál, ten zájem o něj velice jako opadl, oni se nějak transformovali v nějaké jako běžné, řekněme, sdružení, začali se věnovat sbíráním údajů třeba v archivech a sestavováním knih paměti, kde jsou jména 100 tisíců milionů lidí perzekovaných za sovětského režimu. Začali dělat takovou tichou práci archivní, naučili se to a v tichosti, protože věděli, že to pořád je důležité, tak to dělali a jinak většinová společnost o memoriálu prakticky neslyšela, ale zároveň jako ten stát jejich činnosti nějak nebránil. Můžeme to případně nazvat tak, že táto nevysporiadanosť, nevyriešená otázka sa zadnými dverami potom vrátila už s nástupom alebo po nástupe Putina do prezidentského úradu, teda počas tej už putinovskej éry, že aj tá štátna ideológia začala vlastne využívať minulosť pre svoju nejakú konkrétnu štátnu politiku a ideologickú politiku. Jednoducho, ako sa už to Putinovo Rusko stávalo, či už k samotnému memoriálu, povedzme krátko po tom roku 2000, ale aj k tým otázkam, ktoré memoriál nastolo. On to byl dlouhý proces, to nenastalo ze dne na den. Řekněme, že po nástupu Putina, tak to téma historické paměti nějak nebylo v popředí ani toho státu a memoriál pořád žil někde jako v pozadí, fungoval, ale byl to postupný proces. On možná v té době začal být hodně aktivní, ten lidskoprávní memoriál i díky válkám v Čečensku a hlavně té druhé válce v Čečensku, kterou už rozpoutal Putin, tak mapoval to porušování lidských práv, upozorňoval na to a začal být jako trnem v oku tomu ruskému státu, ale teda především ta lidskoprávní složka memoriálu. Ale postupem času se trnem v oku stávala i ta historická, protože jak Putin sílil, hledal vlastně oporu tomu svému vládnutí a hledal nějakou jako ideologickou historickou oporu pro ten svůj režim a ten nacházel v odkazech jak na carské Rusko, tak ale i na Sovětský svaz v takovém zvláštním jako myšmaši, kdy si vybíral vždy jenom nějak jako účelově některé momenty, které si třeba i vzájemně odporují. Zároveň adorovat carský režim, zároveň komunistický je trošku si protiřečí, ale Putinovu režimu se to dařilo, nebo dařilo, ten se o to snažil a vlastně měl ty, čím dál tím víc začal vykládat třeba právě tu éru Stalina jako toho efektivního manažera. To je taková známá věta, tuším, Putina z roku 2004. Tehdy to samozřejmě začíná nějak narážet na ten pohled memoriálu, který prostě jasně označuje Stalina a ten sovětský režim za zločinný a za takový, který prostě není možné nějak mu jako odpouštět nebo to zlehčovat. Keď sa pozrieme práve na tento narratív, tento výklad alebo tento alternatívny výklad Stalinovej éry už v prostredí tohto putinovského režimu v Rusku, o čo konkrétne išlo? Vy ste teda spomenuli ten termín toho tzv. Efektívneho manažéra. Ako sa skrz túto perspektívu aj na tie zločiny začínalo nahliadať, že boli istým spôsobom nevyhnutné alebo to boli len akési vedľajšie znaky toho sovietského boja alebo O čo konkrétne sa tento nový narratív snaží? No, snaží se především jako adorovat tu velikost ruské říše, nebo vlastně se i nahlíží na Sovětský svaz jako na pokračovatele dobrých tradic ruské říše, že vlastně v té době byl
bylo to Rusko jako nejmocnější a jeho síla sahala jako nejdál. Tím pádem se vlastně snaží do pozitivního světla dostat i ten období Stalina, nebo vykládat třeba invazi do Československa jako znovu jako bratrskou pomoc, prostě hovořit o tom, o těch sovětských dějinách jako o něčem pozitivním. No a samozřejmě to čím dál tím víc naráží na tu realitu, kterou byly ty miliony mrtvých, popravených, nevinných, perzekovaných, deportovaných celých národů, celých sociálních tříd, rolníků, tak na toto prostě naráží. Častokrát sa spomína v prípade Putina, že ten zlomový dátum alebo zlomový moment prišiel v roku 2014, teda po okupácii Krymu, že aj teda ten život v samotnom Rusku sa začal výrazným spôsobom na tej spoločenskej politickej scéne radikalizovať. Prejavovalo sa to v podobnom duchu aj vo vzťahu k memoriálu? Jednoducho aj ten pohľad na ruské dejiny opäť prechádzal takouto radikalizáciou? Určitě ano, já si myslím, že právě od toho roku 2014 ten memoriál jako začal velmi jasně pociťovat, že se stává nepřátelskou organizací ve vztahu k ruskému státu. Byl zaveden ten zákon o zahraničních agentech vzpomínaný a vlastně takovými různými menšími šikanami byl ten ze strany státu ten memoriál stále víc a víc nějak pronásledován. Na druhou stranu zase o to období sovětských represí se začalo zajímat i více lidí v Rusku v té době, i tím, že vlastně ten stát začal přitvrzovat na demonstracích proti putinovských už od roku 2011 a ti mladí lidé se začali zajímat, co to je, jako co se to děje, takováhle zlovůle státu, a zjistili, že už se to někdy v minulosti dělo za Sovětského svazu, že s tím někdo má zkušenost, že to někdo zkoumá a popisuje, a tak začali jako se o to víc zajímat a i chodit vlastně do memoriálu mnohem víc mladých lidí v té době. Do toho moskevského memoriálu přišla taková nová vlna mladé generace, lidi, kteří založili různé nové zajímavé internetové a interaktivní projekty a začala dělat tu práci zajímavě i navenek, takže opravdu jako ty interaktivní mapy a různé další věci začala být jako i viditelnější ten memoriál do jisté míry. Ale o to víc jako byl trnem v oku, řekněme, těm státním úřadům. Docházelo aj k také snahe o kriminalizaci už aj pracovníků, alebo teda aktivistů z memoriálu. Já si vzpomínám na jeden případ, myslím, že jedného riaditeľa jednej odbočky v Karelii, který teda objavil masové hroby někde v této oblasti ruskej Kalérie a teda následně byl neskôr teda obvinený zo šírenia detskej pornografie, myslím. Je tam prítomná už naozaj v tých posledných rokoch takáto snaha o kriminalizáciu alebo teda vyslovené už prenasledovanie týchto ľudí? Áno, vy ste teď zmínil práve prípad Jurie Dmitrieva, historika, ktorý byl s memoriálom veľmi úzce spiat a objavil to pohřebiště a popraviště Sandarmoch, kde v roce 1937-1938 bylo popraveno více než 6 tisíc lidí. Byli tam i několik Čechů popravených, mnoho Finů, Švédů, Poláků, někteří Francouzi tam, myslím, byly to opravdu jako velmi mezinárodní pohřebiště. A z toho je vidět, že ty sovětské represe, že to nebyla jenom vlastně záležitost sovětská nebo čistě ruská, že to je věc, která se týká opravdu celé Evropy, celého světa a že je potřeba na ty dějiny nahlížet takhle z toho širšího pohledu, což je to, co vždycky memoriál vlastně říkal a o co se snažil. A i všichni badatelé z celého světa vždy kontaktovali jako především memoriál, kteří zkoumali toto téma. No ale i právě i tato mezinárodnost, i po roce 2014, to, že tam bylo popraveno spoustu Ukrajinců v Sandarmochu a ta pozornost ze strany Ukrajiny byla trnem v oku místních orgánů v té Karelii a začali Jurie Dmitrieva nějak perzekvovat a vymysleli si teda tu záminku, že našli v jeho počítači nějaké fotografie jeho adoptivní dcery, která tam byla tuším jenom ve spodním prádle, a udělali z toho šíření dětské pornografie a nakonec to dopadlo tak, že byl odsouzen teď na 15 let kriminálů v těch nejhorších trestenských lágrech, takže to je něco naprosto nepředstavitelného. Ale je to tak, že se nekriminalizovala přímo ta historie, ale nějakými, tím jak ty soudy nejsou nezávislé v Rusku, tak si vždycky na kohokoliv mohou najít nějakou záminku v trestném zákoníku, můžou obvinit z něčeho jiného, a to se právě stalo tomu Dmitrijovi, že byl obviněn teda z té šířenické pornografie, i když ve skutečnosti je všem jasné, že šlo o tu historii, o to, že byl nepohodlný těm místním orgánům. A ostatně to se děje i s tím memoriálem dnes, že to je jenom záminka, že porušil nějaký zákon o zahraničních agentech. Ve skutečnosti jde o to, že prostě vadí ta jeho nezávislost a ten jeho pohled na dějiny. Vy máte teraz zřejmě velmi veľa práce po tomto katastrofálnom poslednom vývoji.
po invázii Ruska v Ukrajine. Čo konkrétne dnes riešite? Ako sa vlastne aj táto udalosť premietla do života memoriálu, alebo teda jeho ľudí, ešte stále žijúcich v Rusku? S čím konkrétne, alebo čomu konkrétne teraz čelíte? No ten vývoj, teda nastal, dostal neuvěřitelné jako obrátky a úplně se, vše se převrátilo úplně vzhůru nohama za ten poslední týden, řekněme, po agresi na Ukrajině, po začátku té naprosto šílené války, kdy ten Putin a Putinův režim ukázal se ve své naprosto jako nahotě, ve své zrůdnosti a i tím, jak se vlastně odhalil a ztratil jakékoliv poslední zábrany, tak začal být i o to agresivnější doma, začal pronásledovat ty lidi, kteří protestují proti válce a okamžitě začal velmi ostře pronásledovat i ten memoriál, který už bez tak byl jako likvidován, ale oni vymysleli nějaký jako plán záložní, že se přetransformují pod tu jinou právní organizaci, jako ruský memoriál, že trošičku budou více fungovat po Evropě a že nějakým způsobem zachrání ty sbírky, všechny svoje archivy a že to nějakým způsobem půjde. Ovšem během toho posledního týdne byl velký zátah a domovní prohlídky právě ve třech úřadech, ve třech kancelářích memoriálu, kde zabavili všechny počítače, harddisky, úplně všechno. Teď se možná zavře internet ruský, to znamená, že nebude přístup k těm databázím, i když některé ty údaje samozřejmě jsou v bezpečí zálohovány za hranicemi nebo někde v cloudu, ale těžko říct, o co všechno se teď díky tomu vývoji v posledních dnech přijde. Spoustu lidí spojených s memoriálem v těchto dnech utíká z Ruska, protože kdo může, tak jako cítí, že to tam opravdu jde, tam před očima padá železná opona a před očima se ten autoritářský Putinův režim mění na to totalitní, kdy pravděpodobně půjdou po jakékoliv náznaku jako odporu nebo nesouhlasu. Takže kdo může, tak utíká. Co z memoriálu zbyde po těchto dnech, nikdo dnes neví. Nevíme to my, neví to lidi v memoriálu. Samozřejmě ta myšlenka, ty knihy, ty nezmizí. Ty vybádané archivy, to je popsané, jsou knihy jsou v knihovnách v zahraničí. Ty databáze jsou nejenom v Rusku na serverech, ale i v zahraničí, takže to se nestratí určitě, ale bude to velmi těžké tomu dát zase nějakou jako formu a těžko říct, jak vůbec bude dál memoriál fungovat a existovat. Určitě nějakým způsobem bude, ale teď vůbec nikdo nic neví. Je to čirá hrůza. Toto je vlastně aj úloha, ktorá pred vami stojí. Existuje nejaká možnosť aj teda z toho nášho prostredia českého, ale aj slovenského pomôcť týmto ľuďom akýmkoľvek spôsobom alebo akým spôsobom sa im snažíte pomôcť vy? To je veľmi ťažká otázka. Ja mne ich vlastne strašne líto, pretože oni trpí dvojnásob. Oni sú nešťastní z té války na Ukrajine. Oni vidí, že teď je obrovská krize s uprchlíky z Ukrajiny a těm my se musíme věnovat především, protože ti prchlí z rozbombardovaných domů utíkají před válkou s pártaškami, s dětmi a to je opravdu úplně šílené a těm my musíme hlavně pomoci. Oni toto vnímají, zároveň cítí, že musí taky utéct té své země, ale stydí se za svoji zemi, stydí se za svůj národ, bojí se toho, že v Evropě budou přijati jako ti agresoři, jako představitelé toho agresivního státu, zároveň cítí vinu před těmi Ukrajinci a samozřejmě očekávat nějakou velkou vlnu pomoci právě jim v této době, kdy tady bude uprchlická krize s Ukrajinou, to se očekávat taky nedá, takže je to velmi, velmi obtížné a i se obávám, že bude přerušen do značné míry nějaký jako běžný každodenní kontakt s těmi lidmi v Rusku i díky tomu odpojení od internetu, ale i díky tomu, že i díky sankcím a tomu, co zavádí vlastně evropské země, s čímž nelze než nesouhlasit, ale bude to mít i pro naši práci a pro naši komunikaci s našimi partnery, to bude mít jako velmi, velmi neblahé důsledky, takže teď opravdu nikdo nic přesně neví, jak to dopadne, kde kdo skončí, jak to bude vypadat, nevíme to, snažíme se být s našimi kolegy nějak nadále v kontaktu, monitorujeme situaci a uvidíme, co z toho všechno bude. No my samozrejme želáme veľa síl práve v týchto ťažkých časoch a teda dúfame a želáme aj týmto ruským kolegom, ktorí teda roky bojujú o skutočnú pamäť Ruska, aby našli východisko aj z tejto situácie. No a ja ďakujem za tento zaujímavý rozhovor. Rozprával som sa so Štepánkom Černouškom.
To je na dnes všetko. Počúvali ste Dejiny, týždenný podcast denníka SME a Historickej revue. Podcast Dejiny vychádza každý týždeň v nedeľu. Prihláste sa na jeho odoberanie vo svojej podcastovej mobilnej aplikácii na platformách Google Podcasty, Apple Podcasty alebo v službe Spotify. Všetky diely nájdete aj na adrese sme.sk/dejiny alebo historickarevue.com. Ak sa vám podcast páči, môžete ho ohodnotiť. Ak mi chcete poslať pripomienku, môžete sa pridať do podcastového klubu denníka SME na Facebooku alebo mi poslať mail na adresu jaroslav.valent@petitpress.sk. Ja som Jaro Valent a na tvorbe tohto podcastu sa podieľal aj Viktor Hlavatovič. Chcete vedieť, kde baranie masť pochuťka? Čo vám treba na zdolanie 7000 a ako spraviť zo stráženia mačky vytúženú dovolenku? Odpovede aj na tieto otázky nájdete v novej sérii cestovateľského Všesvet podcastu. Nájdete ho každý útorok vo všetkých podcastových aplikáciách, na YouTube či na stránke ZME.sk. S Tínou Paholík-Hamárovou a Lukášom Ondarčaninom.